Čusy, já jsem Šuvidejka a dneska další videjko zase z Magic Craftu s Maky. Čusík. Teďko Maky teď před chvilkou vyhodila meč, nevím proč, jen tak začal nic. To bylo jako omylem. Jo, takhle, jasně. Jako, ups. Dobře, nicméně. Teď se mi to laglo hned na začátek, super. Dneska lidi teda konečně budeme dělat ty baňky na ten fast food, jak jsme furt už mluvili o tom teďko minulý díly. A furt jsme se k tomu nedostali, takže to bych chtěl dneska na 100% konečně už udělat. Ale nevím, kam to přesně dáme. Co myslíš, Magik? To ti neřeknu. Jak jakože neřekneš? To ti prostě jako neřeknu. To je velmi špatné. Hej, prostě to někam prcní a... Jasně, a pak potom si s tím tady vyhraješ, chápu. Co? No jakože pak to někam dáš. Zase já? Jo. No, nicméně, musíme to teda nějak pořešit. Koukal jsem se to teda v questbooku a je to tady toto, tasty se to jmenuje. Fast food, but for vampires. Potřebuje vycraftit tři věci. Blood grinder, což nevím, co je. Pak je blood sieve, to je jako nějaký síto pro na tu krev. Budeme sítovat krev, jo, bude to zajímavý. A pak máme blood container, což je právě nějaký ten kontejner na tu krev, takže tam to budeme asi nechávat. Tyhle tři věci musíme vycraftit, takže začneme asi tím grindrem. Kravičky. Dobře, potřebujeme hopper, diamant a iron a nějaký jenom plenky, takže je to opravdu úplně jednoduchý. Ten hopper si musíš udělat. Že? Ten hopper si musíš udělat, ten nemám. Co přesně mám udělat? Hopper. Jo, hopper, já bych. Jsem neslyšel furt, jako co mám udělat, dobře. No, já ho udělám, to bude snad jednoduchý, jenom potřebuju teda někde sehnat čestku, jo, tu tady máme, takže v pohodě. Asi udělám jednu věc, taky zároveň, a to možná, že uděláme Maky asi krafták druhý. Já tady, dobrý, vypadá to, že... Ještě jenom přemýšlím, jak je to přesně. Rozmnožuju krávy, v pohodě. Já jenom přesně přemýšlím, jak se dělá přesně hopper, víš, jo, aha, jo, dělal jsem ho správně, jenom jsem tam nedal dva ingoty navíc, no nevadí, bum, mám hopper. Jo, já si asi vypnu to skákání, ten podělaný autojump, totálně nesnáším. Neříkal jsi to už minule, že no, si... No jo, já si vypínám vždycky, ale vždycky, když se to zapne, tak vždycky mám prostě ten autojump zaplý, nevím proč. Aha. Ach bože, to bude nejvíc na prd tohoto, když to takhle máte lidi, věřte mi. Jinak tak. Mě se, já jsem udělala černou slepici. Jo, černou mám slepici? Mám jich tady už víc. Černou slepici. A jedna má na hlavě kočku. Ale normálně jsou jenom furt takovýhle ty barvy jako šedivá, černá, světle šedivá, bílá, žlutá, hnědá, ale nic barevného. Jasně. Stane se, no. Já chci barevný slepice. Teda chceš... asi to tady nejde mít barevný slepice. Chceš barevnou slepičku. Doprčit, co to do mě jde. Jo, sova. Ty vogou, jsem se lekla. To jde sova? Jo, nebo nevím, co to je. Už jsem to zabila. Prej, nevím, nebo nevím, co to je, co? Ok, hele, mám ten grinder. Takže ten já tady položím. Vůbec nevím, jak to funguje, blood grinder. Ale, no, snad to zjistíme, jako. Sem podle mě budeme muset dávat asi možná krev. Nebo nevím, hele, jdeme pokračovat dál. Máme jednu z těch tří věcí. Teďko potřebujeme síto. Potřebujeme kvarc. Máme maký... Doprčic, pardon. Co tam furt to dneš? Nic, creeper. Pohoda. Makina blbne furt tam. Potřebujeme kvarc. Má jakože blok kvarcu. Máme kvarc? Jak mám vidět? Mně přijde, že nemáme. Jo, máme. No, čestka vedle postele. No, dva. To stačí, ne? Ne, na blok ne, Maky. Jo, sorry, ty chceš blok, tak smůla. Budeme asi muset jít do nether kvůli tomu, ale tak nevadí. A co tam ještě teda momentálně k tomu jako potřebujeme? Ingoty a cauldron. Dobře, tak ten cauldron teda ještě tady vytvořím, ať ho mám tady jako rovnou připravený. Blbý slepice. Dobře. A... Dělají mi samý problémy. Chápu. Já teda zajdu do toho nedru. Nechceš jít Maky se mnou? Jako ráda bych. Dělat mi ochranku. To zase už ne. Ježíš, tamhle je ten portál zase. Lidi, do toho portálu bychom se taky už konečně někdy mohli teda jako vrhnout. Jenom ten najednou zmizel ten portál, zajímavý. Bože, začíná světlo, víš. Jo, on prostě jenom v noci, no. Já jdu spát. Dobře, no já jsem zrovna chtěl jít do toho nedru. No, to nevadí.
Jdu spát a půjdem do nedru. Jo, počkej, já tady mám takhle věci vedle ještě tohohle, no tak to tady tím asi nechám. Chceš se spodnout na mě? Ne, v pohodě, já tam dojdu. Já během toho se ještě najím, po cestě, teda možná doufám, že něco jako najdu. Je to jednodušší. Stejně tak či tak, abychom teda ale přežili v nedru, aby jsme teda jako to jídlo takhle, tak potřebujeme stejně jakoby něco kousat. Hele, tady máme ty ironový s tou krví. Ten iron s tou krví, jak jsem říkala, že jsem měla. Tak jo? Jsem neměla, ale v téhle tý čestce. Ono je možný, že jsi se tam prostě nechala a těsně před tím, než jsme jako šli do toho nedru. Ale no, já jsem to tam všechno nechala. Zrovna tady ten kvart zrovna mám, takže ani sem vlastně nemusíš chodit. No to je hned úplně u začátku. Takže se mám vrátit. Jo. Dobře. Já tady prostě... zase zkažený vejce. Dobře. Já to tady jako jsem takhle nabral, 12 úplně v pohodičce stačí a já se zase vrátím zpátky, protože co jiného teďko tady mám dělat? Jinak teda je dost hustý, když seš v tom nedru a máš teďko ten... jak můžeš vidět jako v noci, víš co myslím? No. Tak, že úplně vidíš úplně jinak v tom nedru. Úplně totálně jinačí to je. Víš, pozor, tam je ten zmetek, co nás tahá, on jde ke mně. Já už tam nejsem. Ty zmetku, jo, Rifter. To je fakt, nemá někdy do té dimenze lidi budeme muset jít. Já si myslím, že třeba, no, třeba v přes příštím díle bychom se tam mohli mrknout. Co ty na to, Maki? Klíďo, nemám problém. Mě by to strašně zajímalo, jako, co se tam sakra jako děje a jako celkově, jako, já sakra, já mám krev, já musím někde sehnat krev, Maki. Do prčit za les. Se budu muset do někoho zakousnout. Nechoď tam, běž na druhou stranu. Ale chci zabít. Dobře, tak se ho zabiju. Dobrý, je mrtvej. Můžu si nakousat nějaký ty tvoje... Jo, můžeš, ale nevysaje pořád, nebo takhle, nepřeměně. Jasný. Počkej, ale mi vlastně funguje Včko, to si děláš legraci. Ha, to bych nechtěla. Ký a V, dobře, takže tohoto musím dát teda se všechno pryč, tak, dan, děkuji. A Včko už můžeme kousat. Krása. Už to sníte jistě, ty kravičky hezky tady vybíráme. Mhm. A jo, jednu krev jí nechám, jo, aby se neřeklo. Jednu, vždyť se ale přemění. A kolik jí můžu nechat maximálně? No, třeba jí nakousně jenom dvakrát, třikrát. Aha. Vždyť jsi to říkal minule. Jako... To už si nepamatuješ, viď? Moc ne. Je. Akrát, ne, že... Takže jen takhle dvakrát, dobře. Třeba tady tu krávu nemůžu kousnout vůbec, mi přijde. Co někdy stává. Zajímavý, ale mám plno, takže mi to stačí. Jdem to teda vytvořit, tu věc. Já tu krávu už zabiju, tu co si úplně vysala skoro. Ono, co se stane, když se z ní stane ta upíří, bude sát i ty ostatní, no, nebo? Nechci to zjistit. Že jim koukám, jak se dělá ten nether quartz. Počkej, nebo fakt potřebuješ jenom takhle. Aha, block of quartz, dobře, takže... Dobře, nepotřeboval jsem toho tolik, nevadí lidi. Ok, takže mám teda ten blok. Co dobře. Teda k tomu další jako potřebuji? Já teďka už si to nepamatuju. Cauldron mám, jasný, a teda ještě 3 iron ingoty. Takže 1, 2, 3. A ten cauldron, tady ten. Tak, dáme to do sebe. 1, 2, 3. Kvarc nahoru, teda zvláštní, jak bude to jako to síto, ale ok. Hele, tak a máme tady to síto. Takhle to vypadá. Já koukám na to. Já mám takovej fakt dojem. A ještě potřebujeme sklo, iron a wood. Sklo, jo. Máš ještě z minule, nebo už nemáš? Čeho? Maki, co máš na sobě? Ježišmarja, co to je? Já úplně vidím, jak divně čum na to. Co to je? Absolutně nevím. Co to bylo? Sonic glasses? Oh. Jo, to vidíš, jako když někdo udělá nějaký zvuk, tak jako vidíš, jako že se tam jako něco... To je hustý. Ale jsou fakt divný, teda ti řeknu. To jsem dostala teďka z čestky. Aha. Tam to tady do česty, do nějaký. To je hustý. Dobrý, a nevím, jak tohle to bude teda fungovat, jestli tohle to mám dát potom na to. A pod... Hele, fakt nevím, to bude muset ještě nějak vozkoušet, budu se na to budu se asi nějak podívat na ten questík ještě teda, jako protože tohle je teda celkem zvláštní. No. Já ti udělám tu butelu, jo? Sklo už mám. Děláš butelu, jo? No jasný. Dobře, chceš iron u sebe nemám. Mám. Ale dřevo, mám. Chceš? Dobře, tak já ti ho dávat nebudu.
Tak to vycraftím, Makina má u sebe ten crafting, ten je dobrý. Já ho furt nemám. Tada! Paráda. Tak jo, tak to dejte i vedle toho. A jako, můžeš mi sakra říct, jak to funguje? Počkej, tak schválně mě napadlo. Co takhle? Tenhle ten grinder, nebo tenhle ten sieve. No. Položit tady právě na tohleto. Víš co? A... Nebude to takhle fungovat? Jako, že to takhle se to prosítuje a dá se to do toho? Prosítuje? A co, na co, že to má být? To je na krev. Víš? Já si zkusím schválně vzít nějakou lahvičku. Naplníme ji úplně totálně krví. A co ti z toho vznikne? Krev? No, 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 no. Získáš krev? No získám, no jako možná třeba nějakou lepší. Víš? Jako to, já nevím. Jo. Myslím si, že spíš ne. Ale zjistíme to, jo. Zjistíme to. Jáčko, tady teda se pokoužím získat nějakou tu krev. Jo, už se mi to, ta lahvička plní. Bčku musím držet. Dobrý, už mám plnou lahev. Aha. A uvidíme teda, co to udělá. Schválně to hodím teda tam do toho, nahoru. A nebo třeba, já nevím, třeba z masa, že by se to třeba dalo dělat. No, krev tam dát nemůžu. To je maso, tady mám nějaký. Zkus tam třeba hodit maso. Jo? Jo. Takže se nám takhle získává prostě krev. No vidíš, tak konečně. No, je to daleko jednodušší tím pádem. Tak to je paráda. To je super jak hovado, teda bych se přiznal, protože nemusíme teda tím pádem teďko tady furt to sát z těch krav. Pardon, teď jsem bouchnul do mikrofonu, omlouvám se za to. Nemusíme to sát furt z těch krav a stačí, když těm krav jenom zabijem. Mhm. Máně tady nejde z modrýho toho, z mého modrého dřeva, nejde udělat ten slep. Aha, to je zajímavý. Chtěla jsem udělat most a nemůžu, teďka jsem flákla do mikrofonu. Tak jak já? Jo. Dobře. Tak koukám, že teda ale tý krve... A schody jdou. Tý tak, krve čak. Maky z toho masa moc nejde. Takže budeme tak či tak potřebovat asi hodně, ale opravdu hodně masa, abychom si vytvořili vždycky nějakou tu krev. Mm-hmm. Jinak našel jsem teda jedno lidský srdce ještě tady, takže já ho hodím tady do toho rituálu. Fakt, že to slep nejde z toho. Aha, hele, tady hodím lahvičku, ne, to tam nemám dát, tak dobře, tak tam hodíme další srdce. Mě se teďko neukazuje, myslím si, máme jich tam teda teďko tři, ještě potřebujeme teda dvě další lidský srdce sehnat na to, abychom mohli teda zahájit ten rituál. Tož bude možná asi jako ještě chviličku jako trvat, co si budem. Mhm. Což jako reálně vůbec jako nevadí, že jo. No, ale za chvilku nám začne maký den, takže pozor na to. Jo, jo. Bude sunrise, já si tady teď vezmu ten quest, tak super. No a máme tady další jako ještě questík, který se jmenuje Almost Ready for the Beach. Což je jako, že jsem skoro jako ready na nějakou tu pláž, víš co, jako. Takže za to, za ten quest, když uděláme, když zabijeme 5 upířích baronů. Jo, to jsem četla a pak strašně moc upírů. Jo, ne, že 16 Vampire Hunterů. Jo. To jsou ty huntři, jo. Co nás lovějí. Tak získáme jo. Právě tu upíří nějakou, no, plášť nějaký upíří, chápeme se, a právě tu nějaký ten deštník, se kterým teda můžeš vycházet ven za dne, víš co. Aha. Takže to je docela fajn, ale Maki už tamhle staví most, super. Takže to by se celkem hodilo. Jenom teda, musíme teda jít asi do toho upířího lesa a zkusit to teda pozabíjet. Chceš tam jít teďko ty, jo, ty barony? Jo, ale vyspí se. No, ještě to furt nešlo. Furt to, až teď to jde. Teď jsem konečně v rakvi. No to je fakt divný, když řekte, že jste v rakvi jako lidi, jo. Hele, já tady mám teda teleport do lesu upíru. Jestli chceš, můžeš se portnout, nebo já tě portnu sem. Jo, ty mě portni. Aha. Nevadí. Tak. Portnul ses ke mně? Jo. ještě jednou, makoušek a takhle. Tak, seš tady. Musíme teda najít nějakého toho barona. Nevím, jak ho máme najít. To je ten největší problém. Já vůbec nemám armor. Jo, něco máš na sobě. No, ale hodně zkažený. Tady mám tohohle dementa, o, super. Tady duch. Dobře. Mám krysu. Se to krysaře boha. Maky, no. Indiáni, ne, přijde krysař. To je krysař.
Cípni. Dobrý. Pozor, Krista zase nějaká. Pohodě, ta utekla. Dobře. Ten duch se mi tady furt ještě bude zjevovat asi, co? Jo. Dobrý, po duchovi je hotovo. Není, má 300, sice má jako okolo sebe lidi. Myslíš si, že to není on? Myslím si, že ne. Nechceš to zkusit? Jako má helmu nebo něco takového. No právě, že má jako těch 300, takže by to možná mohl být on, protože klasický upír má 80, víš? No dobrá. Tak bychom to mohli zkusit, teď ten se healoval. Mám dvě srdíčka. Dík. To já tě zabil? Nevím. Hele, zabil jsem ho. Takže já se jdu asi kouknout do té. Ne, nebyl to baron. Fakt to nebyl on, měl si pravdu Maki. Vidíš. Makina měla zase pravdu. Jo. To je hrozný, lidi. Dík, no. Ne. Jo, jinak jaký máme questy. Ale tady je zombík a angry zombie. Angry zombie. Angry zombie. Dobře. Pojď za mnou a uvidíš. Ukáž. Co? A jo. Ale nejde po nás. Jo, jde. Akorát byl zaseklej za stromem. Maki, můžeš mi říct, proč máš na sobě tu čapku? A jo. A jsi neviditelná, víš o tom? Ne. Já tě nevidím. Jakoby tvoje tělo nevidím. Aha. A pozor. Dobrý. No jako pěkný no, ale jako nevím, kde teda ty barony máme jako schánit, jako na ty barony se asi budeme muset jako někdy v budoucnu kouknout. Ale já se vidím, i když se podívám jako F5. To je zvláštní, já jsem tě měl jako neviditelnou. Hustý. Kurňa, já jsem zase v oleji. Vampire. Rychle, pryč. Z toho se asi nedostaneš. Jo, dostanu. Ale hodně blbě. Jsem pryč. A tyhle ty zelený jsou strašně divný, jak lítají nahoře. No to je právě z tý jiný dimenze, no. Mě by reálně zajímalo, jak se sem vlastně jako dostali, protože to jako moc nejde se sem dostat jen tak jako z ničeho nic. To by tady musel být portál a to jako to já jsem ho tady teda neviděl. Hele, mám prince. Prince. Mám prince a doporovně krysy a svak. Okej, okay, tak já jdu k tobě. Ježišmarja, zase tady ten bocasník s krysama. Okej, okay, tak princ Zin mě dal na jeden hit, Maki. Já boju s krysama. Maki bojuje s krysama. Dobře, teleportuju se na smrt. Chceš pomoct? Já jdu na toho krysaře taky, nebo... Dobrý. Jo, pozor na krysa, furt dobrý. Tak co ten princ, možná tohoto fakt bude baron. Jo, ty má 700. A tam je další krysa. Hele, ten princ má 700 HP, víš? Ale to je princ furt, to není baron. No tak to nějak zjistíme, no. Tak hele, jdeme nejdřív zabít tady ty jeho kámoše. Dobrý, a mám on vypadá je. Normálně ten princ. Možná to bude nějaká hetka, ale jak já jdu do něj zezadu, jo. Dobře. Dík, že ho ke mně vždycky posíláš, to je moc chytrý. Promiň, ale dobrý, teď ho dávám. Počkej, možná kdybych měl Silver Sword, nebo mu to přidávat. Jo, tomu dává větší damage, super. Tomu dává 15. Ten stříbrnej právě, protože stříbro je na ně dobrý, že jo. Na upíry. Od kdy? O ne. Ne. No tak stříbrný kulky třeba. To je na vlkodlaka. Já myslím, že i na upíry. Ne, to je na vlkodlaka. Sakra, tak nic. Dobrý děk, počkej, koukneme se, jestli to teda... Vampire blood jsem dostala. Nebyl to baron zase. Dostala jsem upíří krev. Ty, tak lidi, napište nám skvěle do komentářů, jestli víte, kde máme sehnat prostě všude barona. Všude jsou tady ty s těma krysama, všiml jsi? No koukám, dáme taky krysař. Taky jako zvláštní. Zvláštní je toto převelice. A je to taky jako fakt na prtera, no, jakože nemůžem žádnýho najít. Možná to fakt bude jako někde, že se bude jako muset spavnout. Úplně... Andrew nebo Adrian Draxwind. Adrian? Jo, 300. Tak to nic. To fakt není ono. Už jsme našli prostě sedmi... Ježíš má krysář. Jo, všude. Dobrý. Krysař je mrtvej. Všude je krysa. Jako, našli jsme sedmistovkovýho. Našli jsme sedmistovkovýho a stále to nebyl on, takže ani sedmistovkovej to není. Jo, ten creeper, to nechci. Support creeper, dobře. A někde určitě bude. Určitě bude, no.
Koho pak tu tady máme? To jsou klasický upíři, to nic. Tady jsou taky klasický upíři. Klasická, klasika. Tady tak... je Vampire, co má 112. Je, tady jsou ty koníci ve vodě. Koníci? Já nevím, jak se to jmenuje. Ale já jsem nějaký Wizard Tower. Co to je za... Creeper! Hele, tady je průrva. Hele, Maki, já tady zabijím nějakého kouzelníka. No. V té věži. No, vždyť jo, tam jsou. To já ani nevím. Aha. Tak tam jsou, Vendo. No, teď jsem ho zabil. No. Zabil jsem kouzelníka. Spadl z něho nějaký krystal a máme tady nějaký arcane workbench. Oh, já můžu mít doma jeho tu headku. Aha. Oh. Hele, tady je portál. Do čeho? Do dimenze. Ne. A tady máš druhý portál. Zas jinej? No jasný, ten tvůj oblíbený. Fuj. Ale tak já si tady spíš dám jakože waypoint na to, že tady je ten portál dimenzionální dveře. Takhle se to jmenuje. Tak jo, paráda. No lidi, já myslím, že to asi dneska ukončíme, protože jsem si teda předpokládal, že trošku jako najdeme nějakýho toho barona, jako ono prd. Musíme teda asi nějakýho toho barona teda nejdřív někde najít, jakoby na Vikině, jako že se musíme nejdřív asi kouknout teda jako jak ho máme teda sehnat. A potom ho teda někdy půjdeme asi hledat, protože... A on ten les je celkem jako dlouhej. Je, já jsem jako si taky říkal, no. Hele, teďka tady mám dva týpky a něco mě zabíjí a nevím, co to je. Joha, já nemám totiž krev. Ha. Aha. Ale zase tam byly nějaký týpci, který byly pojmenovaný jako. Tady se jmenuje někdo Powerful Bill. Já asi umřu, Mendo. Ne. A tady někdo, kdo má zase 700, boha. Mně se teďko laglo. Jo, já jdu domů, jdu se nasát z krav. Nasát z krev? Skrav. Jo, skrav. Já opět, co to říká? Dobře, takže já dám, dobře, jsem taky nechtěl dát, potřebuju home, tak jsme doma. Lidi, pokud slyšíte nějakou motorku, tak za to se taky omlouváme, protože máme otevřený okno, jinak je tady vedro jak hovado. Tak, a já si dám do lahvičky, jo, můžu dát Včko, tím to můžu vysát automaticky, tady z tý baňky Maky. Jo. Yeah. No, to je hustý. Ale už tam moc toho není. Pojď, já už jsem zase plná. Hele, zkusím tam dát Rotten Flash, jestli půjde. Ne, Rotten Flash nejde, to je škoda teda. Takže si budeme muset dělat nějakou velkou farmu na krávy, na cokoliv, prostě rozmnožovat to jak habaděj a budeme to muset zabíjet. No jasně, už to tam máš. Ať máme prostě co nejvíc těho masa z toho a to nám bude instantně vytvářet tu krev a bude to prostě paráda. Tady máme nějakýho svarmra, možná můžu to tam taky hodit. Nemůžu to tam hodit, tak to je pěkně na prd. Dobrý lidi, teď dneska ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud máte like a my se uvidíme příště u dalšího zase pokračování u Maky, tak zatím čus. Čus.